malí děti, dospělí, přijdou v nějakým fatálním sesypaným stavu, dlouhodobě chronicky nemocný. Když tam najdeme důvod toho chronického onemocnění, třeba jsou to plíce, něco, takže když se tam nasadí PLko, k tomu imunita, ten nástup, když si to můžu dovolit a jde to dohromady, nebudu kombinovat to, co nejde, tak musím říct, že ten nástup je tam naprosto úžasný. U těch malých dětí, kdy byly zahlcený dlouhodobě antibiotiky, s tím, že třeba byli rodiče ochotní dávat antibiotika po doby 8 měsíců. Odplazmovali jsme, vyčistili jsme to, co dělám já, nasadili jsme PLko a Ičko a dítě do 3 neděl odcházelo do školy, chodí nadále a dítě zatím vypadá naprosto svěže. Jo? Já jsem je donutila jít znova na testy na krev, protože jsem říkala, že chci, aby si nechali udělat rezistenci na antibiotika, aby matka věděla, co to se svým dítětem dělá. Takže ty testy oni mi donesli, že tomu nerozumí a paní doktorka není ochotná to vysvětlit. Tak jsme tam doplnili další Ička a to dítě funguje naprosto úžasně. Jinak ty Ička jako takový obecně vzato prostě na ty lidi reagují do 48 hodin. Naprosto regulérně, 48 hodin a výsledek je tam. Jo, takže za mě úplně super. Nástup bílých krvinek, funkce bílých krvinek, mám to změřený. Náradnost, paráda, naprosto úžasná věc, takže to tam mám i popisy. Ten C taky rozlepuje bílé krvinky, víš? Takže zase to další s ním bylo zabude ještě větší. Jo, paráda, to je dobrá informace pro mě. Pak máme Ječko. S Ječkem mám úplně úžasné zkušenosti, nepříliš šířit. Játra. A tam je to výborný v tom, že nemám zas tak úplně moc velký zkušenosti. Měla jsem velký blbej případ toho kluka, co měl ten herpes, vlastně pásový opar, vlastně obličej, ruce a krk. Tam jsme si to nějakým způsobem, já s herpesem pracuji, prostě co se týče plazmy, to vám taky zkusím nějak vysvětlit. Nasadila jsem Ječka. Do 10 dnů kluk byl prostě opravdu, on teda daleko dřív se začal volupávat, sloupávat, jo. Ale aby měl obličej čistý, 10 dní. Ale on měl, jako to byl jako jeden slitek, jako neměl oči, nemohl otevřít pusu, jo, měl to i v uších, bylo to něco hroznýho. Doktoři mu na to dali pudr. Takže tam to zafungovalo, musím říct, úplně krásně, pak jsme jenom hlídali a dostal i druhý balení, aby se doregenerovaly játra, protože ty dostali strašný nášup. Pak mám pána, který byl na operaci se žlučníkem a infikovali mu v nemocnici žloutenku typu C. Což se samozřejmě říkat nahlas nesmí, protože to nikdo nepotvrdí, všichni to vyvrátí, řeknou, že to je nesmysl a že si to chytl Bůh ví kde. Dobře, dejme tomu, chytl si to někde Bůh ví kde, je to jedno, prostě začal mít vysoký bilirubín, žlutý kanárek, jaterní testy, katastrofa, prostě všechny ty věci s tím, že mu teda zjistili nakonec po 10 dnech, že má teda žloutenku typu C, tak ho převezli na infekční. A mezi tím teda jsme zase opět nasadili játra, bobule játra, s tím, že jsem si nasadila svůj frekvenční léčbu, že krabice se vzala do nemocnice, než se doktoři stačili zpamatovat. Ze žlutého kanárka byl normální chlap. A jaterní testy, oni to vůbec nechápali, byly víceméně v normě. Jako to bylo pro mě úplně takový to wow. Mám hrozně ráda, když to mám v kombinaci s doktorama, kdy mám před, po, takže já ty lidi posílám k lékařům, nechávám je chodit na magnety, na rentgeny, na CT, na rozbory, protože mám před a po a je to pro mě prostě to uchopitelné, co mi dává velký smysl. Úplně nad čím já sám úplně prahnu slastí, musím říct, že NSko. Nervový systém, vy jste říkali, že nemáte moc vyzkoušený, dobře. Periferní nervový systém jste říkali, že je vyzkoušený z vás, že to tam umí obnovovat. Souhlasím, řeknu, mám několik případů. Ale ono to perfektně funguje na lidi, kteří mají ataky psychosomatický. Já jsem to nasadila několika lidem, protože teď je období, kdy mají prostě ataky, nevylezou z baráku, nejsou schopní nakoupit, nejsou schopní vylézt z postele, kdy to je taková ta klasika, kdy ty lidi skončí na silných antidepresivech. Nasadili jsme NSko. U těchto lidí prvních pár dní to bylo wow, ten nástup byl úplně tak, že všichni jásali, jak jim je dobře, že jsou schopní jít do práce, dojdou si nakoupit, nelezou do postelí a nepřikrývají si hlavu. Zhruba 10. 15. den to jde takhle, dostanou ataky, ale jako prase. Úplně všichni. Bez jediného člověka.
s tím, že se tam prostě ten gliový systém čistí a pucuje. A řeší se tam snad úplně všechny srajdy, kterýma kdy kdo prošel. Takže ty lidi mám tady často, nebo já jezdím spíš za nima, abychom, a to jsme hodně v kontaktu po telefonu, mám jich teď 7 těchto showmanů, ve vší úctě k ním, protože nechtěla bych jejich život ani sekundu, protože si myslím, že to je velmi vážný pro jejich prožitek, ale nicméně po vyjedení jednoho balení nám to opět stoupá nahoru a dostáváme se do nějaký relativní jakoby normy a jedeme tak nějak postupně, že to vylejzá nahoru. Naprosto excelentní. Za mě úplně super. To je jako víc než víc, protože tam, když dojdou jednorázově, už když si dají říct a neutečou zpátky k lékům a budou natolik silní, že neutečou zpátky na nějaký psychofarmaka, tak prostě tam vidím, že to má řešení, že by se jim to nemělo prostě vracet, že si to jednou provždy dokážou podle mého vyřešit. Co se týče spinálních nervů, tak tam mám kluka, a ten je úžasný. Je mu 26 let, v 15 letech z ničeho nic padl na zem a přerušil mu rozdrcený obratel míchu. Někde v této části. Uraz. On se mu prostě rozpad. Z nějakého důvodu se mu rozpad, ta štěpina mu prostě sekla míchu. A dovezli ho do nemocnice, vyšetření, tohle tam to udělali. Kloup sedací, protože řekli jasně, že je to neřešitelný přerušená mícha. Musím říct, že na tu dámu bych hrozně ráda poznala, bohužel už není mezi námi, jeho babička. Když prošel nemocnicema, kladrubama, přijel doma, zjistil, že ten vozík je opravdu problém, že tam všude to bylo tak jakože hitparáda, jakože vlastně na tom vozíku, on to sám tak popisoval. To nebylo až tak jako složitý, všude se dalo projet a cítil se jako strašně silnej, že jo. No a přijel doma, přišla na něj šílená deprese, a v Turanu prostě měl tu úžasnou babičku, která byla naprosto úžasná a nadčasová dáma, která mu řekla, že může chodit, když má přerušenou míchu. Že je o tom prostě přesvědčená. Já jsem o tom přesvědčená také, protože jsem si prošla svým. Takže vím, že věci, které vám lékaři řeknou, že jsou nemožné, je to blbost. Babi s ním pracovala, prosím pěkně, 11 měsíců. Chodí. Ten chlap chodí. Je mu 26 let, je ženatý, má dítě, oni přišli vlastně s prťkou malým a já jsem se ho potom zeptala, jestli jako je v pořádku, že bych docela koukla na nějaký jeho problém, jestli by mu to nevadilo. A on říká, co si myslíte, že mi je? Tak jsme se k tomu nějak dostali, takže mi řekl svůj příběh. Nasadili jsme NSko. On totiž zakopává, už trošičku, jakože má nějakou občas takovou tu inervaci, jakože se mu ta noha zatrhne, jo. Ale i ta druhá, jo, že prostě říká, to se mi prostě nestávalo, ale teď jakoby v těchto letech, že se k tomu dostává zpátky. Zase opět frekvenční léčba plus NSko. Viděli jsme se po 3 nedělích, co to jedl. Výsledek je, on říkal, já nemám brnění v končetinách, já jsem od té doby nezakopl. Jako to je pro mě víc než víc. Jako. Takže tohle je pro mě uchopitelný něco fantastického. Ten kluk prostě, já si říkám, no a to jsou věci, o kterých bychom měli hovořit, že něco takového existuje, protože znám ještě jednoho kluka, který má přerušenou míchu, žije v Praze, je to fyzioterapeut, to je to fakt showman. On má ty nohy tak, jak chodí, tak on vypadá, když mu je opravdu někdo naboural, jo. Ale chodí, žije normální život, jako je to něco pro mě, ty lidi jsou opravdu jako přeborníci, je to prostě fantastický. Takže z mého úhlu pohledu NSko hluboká poklona. Budu rozsévat a říkám, že to NSko by měl snad jíst asi každý. Já jsem se ho nasadila taky, protože jsem prošla tím, čím jsem prošla. Očko je zase jeden z dalších výborných produktů, protože vezmu to ze své zkušenosti, po požití první bobule, a to nekecám, do 2 hodin se mi zvlhčily oční kanálky, což je pro mě fantastický tím, že jsem si prošla tím, čím jsem si prošla. Já dokapávám celý ty léta. Bez toho to prostě moc nejde. Ty srůsty, ty synechy tam nějaký byly, s nima pracuju a tak, takže si myslím, že dneska už ty oči mám relativně nějak jako už někde jinde. Nicméně to zvlhčení toho očního kanálku je tam naprosto perfektní. Zkušenosti, jelikož jsem to opět, tak jak jsem dostala zadaný úkol, jsem splnila, nebo plním, rozesela jsem to a to je zajímavé, že to byli samý chlapy, přišli se zeleným zápalem, v různém stavu, v různém věku. Takže to vezmu od toho nejstaršího pardála. Tomu je 73. Má nitrooční tlak, zelený zákal, identifikovaný nebo diagnostikovaný 8. rokem, s tím, že kape
AKP bez přestávky ráno a večer. Nasadili jsme očko a já jsem mu řekla, že jestli by byl tak laskav, že po vyjedení půlku balení nebo celého, že ať to nechám na něm, ať ho zase jako nederu úplně, jako že do čeho chce, ať to necháváme na ty svobodné vůli, prostě to vysadí, to kapání, vydrží týden bez kapání a maže k doktorovi na změření nitročního tlaku. Splnil, vybaštil půlku balení, týden přestal a mazal na nitrooční tlak. Nitrooční tlak byl 17,5. Já říkala, prima, jedeme dál, baštíme za 14 dní, nekapeme, vydržíte nekapat? Říká, vydržím nekapat, já vám věřím. A říká, prima, ježišmarja, kdybyste měl cokoliv, přijdete sem a půjdete k doktorovi, já mám to jasný, jo je. Dalších 14 dní nekapal, jedl bobule, šel na nitrooční tlak, máme 15. 6. Ten měl identifikovaný začínající zelený zákal se lehce zvýšeným nitroočního tlaku s tím, že s tím přišel hned, protože jsme kamarádi a on říká, hele, já věřím víc tobě než doktorům, ty to víš. Něco mi dej. To jsem měla čerstvě, nasadili jsme. Po měsíci šel na měření nitroočního tlaku a ona říká, to je divný. My jsme tam ještě vyčistili trošičku ty cévky, oni se to tam i jako podpořilo, všechno jedno s druhým. Máte úplně v pohodě doktore oči. Jo, takže to je jako další věc, která je pro mě naprosto uchopitelná, protože jsem říkala, že bez doktorů to nechci, aby mi to začali dělat lidi. Já jsem říkala, ne, budete to dělat ruku v ruce s lékaři. Já chci, aby jsme byli jak vychránění, tak ne, že mi budete chtít utrhnout hlavu, že prostě něco, to je prostě nesmysl. Nezávislá kontrola taky. Pak mám teda šát, tomu je 25, s tím, že se mu tam obrovsky zhoršily cévy, tepny, klasika, že tak jak to k tomu prostě chodí. Nitrooční tlak, když došel k lékaři, protože se mu zhoršil zrak a že ho bolela hlava, tak už měl 27, což je fakt hodně na nitrooční tlak. Takže doktorka zděšená, nasadili nějaký kortikoidy plus samozřejmě kapání, že jo, tak tam z začátku chodil, oči měly jak rak. Zase opět vyjedl půlku balení, přestal kapat, šel na nitrooční tlak 15. Doktorka ho pochválila, jaký má krásný cévky, že tam je to naprosto fantastický. Takže takhle to má potvrzený od všech lékařů. Co se týče mýho oka, pravý oko se určitě vyčistilo a daleko se mi zlepšil zrak. Jednoznačně, jo, o tom vůbec žádná. Je pravdou to, že tím, že prošli tím, čím prošli, tak ty oči si teď se mnou hrajou jako velmi svérázně po svým. Nevím, jestli je to v kombinaci NSko a očko. Takže tam bych řekla, že očko s NSK, myslím si, že ať ty lidi vydrží u toho, i když se ten stav zhorší, že to je právě důkaz toho, že se to tam čistí, že tam prochází nějaký proces, že to je jako leknout se a říct, ježišmarja, teď se mi to zhoršuje. Ne, naopak, uklidnit se a říct si, to je prima. Jedu v procesu uzdravení, dotáhnu to do toho uzdravení a nechat to fakt plynout. Jako ne, aby ty lidi, jo, říct tím lidem, jako opravdu vydržte a ten efekt tam je. Jo, to vidím na tom NSku u těch psychosomatických příčin. Prostě vždycky všichni mi tam spadli, všichni se babrali, fakt ty lezne některý po břiše. ale je to v pohodě, je to dobrý. Takže vydržet. Takže NSko, očko, prostě taky prima věc. Elko, to jsou lidi, kteří jsou někteří jsou, někteří nejsou. Mám dva lidi, co jsou po transplantaci ledvin a řešíme dlouhodobě vysoký kreatin. Jednomu je 25 a 29. Karel měl transplantaci ledvin ve svých 2 letech, Peťa ve svých 23. Oba dva teď byli na EKIMu na kontrole. My víme, že vysoký kreatin se zvyšuje se nám kreatin tím, když máme velký obsah kvasinek, plísní prostě na ledvinových kanálcích. Je to tam je prostě problém, že tam se zvyšuje z toho důvodu kreatin. Vypadá to, že jsme asi přišli na to, díky používání toho LK, a nechci ještě křičet dopředu, máme toho příliš málo vyjedeno u kluků, no ale byli na EKIMu oba dva na kontrole s tím, že kreatin je v normě. Jo, s tím, že mám potom dalšího pána, který ho chtějí donutit právě k tomu, aby začal chodit na dialýzu. Ty jim dával ten Cčko? Ten Cčko má Karel a Peťa ho nemá. Peťa z nějakého důvodu. No jo, jenže to zase Peťa je pod... Větší dávka, protože ty směruješ na plíseň musí být 10 mg za den. To znamená, že to je minimálně 2,5 až 3 polévkové lžíce za den. Wow.
Ale v tom případě velmi rychle kreatin půjde dolů. Paráda. PLko. Mám 2 lidi s rozednou plic, tak samozřejmě lidi, kteří prodělali zápaly plic, lidi, kteří jsou dlouhodobě, mají poplicnici zanesenou, takže jsou alergici. Alergie neexistuje, pak když vyčistíme poplicnici, když to dáme do cajku, tak se nic z toho neděje. Takže musím říct, že když bych začala s rozednou plic. Rozedna plic to je dlouhodobější záležitost a tam to ještě pro mě úplně uchopitelný není. Jo, tam bych řekla, že dobrý, že pán se mi posunul, když to začal jíst, ale pak se dostal v nemocnici, tam mu to vzali, takže byl bez toho skoro 3 neděle, což tam byl ten výpadek poměrně jakoby velký. A když ho propouštěli z nemocnice, tak pan doktor byl vtipnej, oni ty lékaři bývají poslední dobou vtipný, podával propouštěcí zprávu, to byl pátek, a on povídá, no a teď jdete rovnou k právníkovi nebo k notáři a udělíte závěť, protože víkend nepřežijete. Myslel to vážně. Dostal se ke mně pán o týden později, protože jsem tady fakt neměla místo, nicméně teď už baští zase zpátky více 14 dní velko. A viděla jsem ho teď po týdnu, protože ho manželka vozí a má to TNCčko. A splaskl a plicní kapacita je lepší. Ale to je začátek, to bych řekla, že to není až tak pro mě. No v plicech počítaj s tím lidích nastaví, že to je dlouhodobou záležitost. Tam může být různě, že tam zase líp hůř, to je jasné, ale plice strašně dlouho musíš čekat. Tak 10 měsíců 100%, že by ty přišel do nějakých víceméně stabilnějšího výsledku. Ale fakt to tam nemám, jo? To tam fakt říkám, že fakt to ještě není pro mě úplně jasně, no to, jako... a hlavně, no říkám, že plíce, obnovení tkání, plíce, neřeknu to, ale jako to je dlouhá věc. Říkám, já svůj chemický úraz v vozovkách, tak ty řešil 2,5, 3 až 3 roky. Já řešil. Přitom, že v podstatě první část, to znamená to nejhorší, pořád zhoršení zastalo se velmi rychle. V vozovkách do měsíce byla stabilita, jo? Jenom stabilně špatně, jo? Ale zase ne, chápeš to, jo? Stabilně špatně, jako prostě, ale zase ne zavěť jako na druhý den, jo? A tak dále. Ale jako, a zase, PLka jsem nějaký rozmetala, bylo to i u malého dítěte po akutním zápalu, oboustranném zápalu plic. Hele, ale viděli dítě, vyzobali, mamina úplně maximálně spokojená, pak jsme to podpořili ještě tím íčkem a musím říct, že fakt jako za mě, fakt víc než víc. Co tě můžu ještě říct, kde my PLko zaručeně máme výsledek? Sportovci. Ano, to v tom dýchání. Kapacita, no. Ano, přesně tam, oni to cítí, oni to berou jenom prostě jako dodatek, žádné mimo léčení nic, oni prostě to zobou jinak, 1 až 2 kapsy denně, jako prostě, ale pořád. I v průběhu tréninku můžou hned před tréninkem, za hodinu půl před tréninkem 2 tak, 2 na 1. A ano, ti říkají, že ano, dýchá se líp. Samozřejmě pro sport, který je závislý na tom dýchání, obzvlášť když je tam vytrvalost, víš, jakože tam funguje. Kdo ještě hlásil, že cítí se líp? Kuřáky. Ale takový ti kuřáky, které jako krbičku denně, jo? Jemu chutná TNCčko. Jen vyloženě intuitivně večer prostě vyžaduje svůj večerní rituál. Musím říct, že na zlatý bobule také nezapomíná. To má ranní rituál. A to je tak jako, že opravdu on je tak jako... A jemu se to líbí, on je fakt spokojený, jo. A on je tak jako opravdu je v takový ty lepší energii, to se mě líbí se mi to, jo. Vaše produkty se mi fakt líbí. Jo, s téčkem zatím mám krátké zkušenosti. Tam jsme začali u malých dětí, které se mi teď dostaly, tak jsou s Crohnem. Kdy jedna matka je úplně jako fakt jako vyšupaná, to je blbej mozek, to je prostě, to se nedá jinak říct. Je to 9letá holčička, která teď jde na operaci a budou jí fikat 12,5 cm tenkýho střeva. Když budeš na Crohn nastavovat, tak musíš mít Dčko musíš mít tam já Dčka dávám, ty mi vychází, ty to víš, že mě se líbilo Dčko a Dčko dělám hodně. Ale když mi tam u toho Dčko hned nevychází
a vyšlo mi tam tečko, tak jsem tam nasadila prvně tečko. Já tě vysvětlím, proč No, dečko musí být toho. Dečko jasně nastavené na dnu, jako na nemoc. Aha. Ale když chceš pracovat s dnou, nemůžeš nesvyšovat energetický, buněčný metabolismus. Buněčný metabolismus, on se liší od toho mitochondriálního metabolismu. Buněčný metabolismus nedělá s tou buňkou tak, že ona tam líp dělí se, něco tam kontroluje všechno. Ne, tam jde výměna živin v buňce. Velmi často buňky nedoživení, ne proto, že ty má, ale ty máš neschopný minerály nebo mikroelementy, které musí projít určitou transformaci v buňce. Oni na to taky potřebují energii. A ta multibuněčná energie se skladá z rozdílu, co je zapotřebí pro přežití, pro mezibuněčný kontakt a potom sama buněčná energie. Takže buňka může postradat svoji vnitřní energii za účelem toho, že ona musí dělat jako všichni ostatní kolem ní. Víš, buňky jsou takový stájový efekt mají. Oni o sobě myslí až naposled, než by co dělali v našem organismu, tak to funguje. Takže když budeme brát tohle jako osnovu, tak musíme pochopit, že ten buněčný metabolismus vždycky postradá. On je až na posledním místě. Což dečko vystavuje ho v první místo. Jako hned mění ho, takže buňka maximálně začíná mít velkou výživu. Což velmi dobře v tuto chvíli, když my budeme mluvit o kronu nebo o tečce a všem ostatním, proč? Protože v tuto chvíli ty dáváš možnost třeba i při tom, že ještě nejsou dokonce vyřešeny procesy, já nevím, divertikulární, že dokonce ještě nevyřešeny procesy enzymové. Jo, ty ještě můžeš je řešit, ještě časem přijde nebo další. Ale už buňka maximálně chce vzít zásoby sobě. Což v krone je důležitá věc, protože tam buňky umírají nebo respektive pracují. Proč? Protože oni nemají, ani přes svou membránu nepouští mikroelementy. No a to právě ten druhý klučina, to mamina do toho hned šla a tam jsme dali vlastně dečko s tečkem, protože tam mu to vycházelo, ale prvně mu vycházelo tečko a pak to bylo jakože málo, tak jsme do toho dali to dečko, který mu na začátku hned nechtělo vycházet. Když nechce fungovat jakákoliv terapie, nezáleží na tom, neber epičko, jo? Ber jakoukoliv terapii, člověk říkal, jo, já fungoval na terapii, ta terapie začala fungovat. Daj dečko i vidíš, jak ona hned nasadí se zpátky. Dečko prvotní tenhle, on je cílový, to znamená dna. Tam to funguje, prostě dna, člověk přišel tam dnu. Dečko a je to pro něho nastavené na tuto nemoc. A dal dečko, kombinace k čemukoliv, když vidíš, že nemůže, kopanec, jo, spíš jako ještě ale tam musí být ještě něco, protože když ho necháš jako samostatně, jako dečko samostatný element, tak on bude potom, mimo toho buněčného metabolismu, on potom bude vyhodovat ty problémy se... No a právě, že u toho kluka mi vyšlo prvně tečko, za 14 dní jsme se viděli a už jsme do toho přidali to dečko a mamina fakt jako potom volala sama, že kluk jako začal i víc jíst, že nemá ty projevy jako toho, že se mu zvedá žaludek a že tohleto a tamhleto. Tak jako od tebe ukázka toho, jak my to říkáme, že jako většinou, že když hned nezabralo epíčko jakékoliv, to je jedno, nebo vidíte, že cítíte, že mohlo bolit, nebo chcete, že by bylo líp, tak můžete vyzkoušet, můžete dát dečko, podívat se pod kopnem ještě navíc toho. Ale to nemusí být, že tam kombinace, tam stačí možná jedno balení na to, že by ty prostě kopnul a potom to běžalo. Přijel pán a půjde, já chci Cčko, já ho nemám. A pán, počkejte, já jsem ho dojet, teď ho nejím 5. den. A mě to začalo zase bolet. A já jsem říkala, no, to je hezký, ale jsem vám říkala, že musíte víc těch balení počítat, jakože do sebe investujete. A pán, já chci naval. A říkám, nemám. A druhý pán, ten si proto dneska přijede, protože říkal, hele, já jsem v noci začala spát, že nemám ty obrovské bolesti. Ono to pořád bolí, ale už je to menší. Tak chce to další balení. Já říkám, to prostě a máte, já vám nemám. Ale on říká, kdy? A on říká, že dneska si odpoledne přijede,